Tak já si myslím, že dvě třetiny jsme nehráli špatný hokej, trošku se tam projevila ta naše slabost v neproměňování šancí, protože si myslím, že těch šancí jsme měli dost. Ve třetí třetině nás trošičku přibrzdilo to vyloučení a jak jsme hráli v oslabení 5 na 3, dostali jsme góla, tak si myslím, že to nás přibrzdilo a už jsme tam neměli takový tlak. Potom se nám podařilo vyrovnat minutu před koncem a myslím si, že za to obráněné oslabení v prodloužení jsme si to vítězství zasloužili. Tak já si myslím, že my jsme dneska nepředvedli úplně nejlepší náš výkon. Trošku jsme tahali nohy a ten projev nebyl úplně nejlepší. Přesto jsme nějakou bojovností a obětavostí drželi nadějný stav až do konce. Ale domácí nám závěr při powerplay vyrovnali. Myslím si, že zaslouženě. Prodloužení nám nevyšla přesilovka a nájezdy pak strhli domácí na svou stranu.